zatím sám, ale Marek už tady přichází. Dobrý den. No vítáme vás u dalšího dílu. Pořadu Zpravodaj týdne, další speciální letní díl. No a Marek a vysíláme z balíku. No a Marek má problémy. Počkáme na něho zatím, no a můžete sami vidět, že to je krásně. Ano. Ale je strašně horko, vypadá horko, to, konečně horko. Je to na ten akvapark. Přesně tak. No a vítá vás samozřejmě Petr Slavík a Marek Slavík u dalšího letního speciálu pořadu Zpravodaj týdne. Tentokrát už z pomlaceného pole, tady skoro ve Staříči, vlastně už ve Staříči, že je dneska. Jsme ze Staříče z balíku vysíláme. No a samozřejmě nemůžeme začít nijak jinak než naším počasím, které ale v těch posledních červencových dnech si s náma hodně zahrálo. Pršelo, teploty jenom do 20 stupňů. Kde nepršelo, bylo opravdu velmi velká výjimka, protože pršelo skoro každý den a docela i vydatně. No a samozřejmě ty žně, které už tady u nás chlebovicích pomalu, ale jistě už jsou, tak to určitě nějak trošku zbrzdilo a ovlivnilo. No a my se nyní podíváme živě za dalším krásným počasím na východ Čech, na Královéhradecko za naší reportérkou Jiřinou Klečkovou. Takže už se ji už nyní ptáme. Jiřinko, jak to tam vypadá? Jsou už, je už tam božní? No, dobrý den, vážení přátelé. Chtěli jsme vám ukázat, jak vypadá jižně u Dobrušky v Královéhradeckém kraji. Tady asi počasí dosti přálo, protože jsou tu nádherné lány, které nejsou vůbec povalené a připravené ke žním. Na druhé straně tady za cestou už podmítá traktor, takže už i něco, nějaké žně už proběhly, ale vedle je krásný lán obilý. Teď už ho není moc vidět, ale ještě je připravený ke žním. To by tak bylo zatím všechno. Mějte se hezky, nashledanou. No a nyní se ještě pojďme podívat, jak vypadá se znění na Hane. Ano, žněmi, je. Samozřejmě, se dělal znovu, tak se pojďme podívat. Vyrazili jsme na Hanu, podívat se, jak tady probíhá jižně. Tak tady na Hane počasí pořád přeje. I když sem tam ta přáňka je, tak vždycky každý den je krásně. A žně probíhají opravdu na 100%. Každý den se sklidí několik desítek až stovek hektarů řepky, teďkom zejména, ale už se začíná mlátit postupně i pšenice, která je tady velmi významná pro Českou republiku. Letošní výnosy budou spíše průměrné, ale my se pojďme podívat do terénu, jestli ještě po cestě kolem přes tu Hanou na nějaký ten kombajn na polích narazíme. Samozřejmě žně, nejen tady na Hané, sledujeme i nadále. Marek Slavík a Petr Slavík, Telepce Kabátice, Hana. No a i když máme vrcholné léto, tak my se nyní podíváme exkluzivně jako jediná televize na sjezdovky české. Konkrétně se podíváme opět živým vstupem na jednu z nich, protože lidi na sjezdovkách, kteří pracují, určitě nespí. Takže my se ptáme našeho reportéra Šunglanglího na jednu ze sjezdovek, co se v této době dělá a jak to tam vypadá. Dobrý den, já se hlásím jako Šunglanglí. No a co se dělá v letě na sjezdovkách? No samozřejmě my se připravujeme na zimu, takže sbíráme kameny, no a opravujeme tady robu naši, takže to bude tak všechno, sečení trávy, opravujeme vlek a tak dále, ale já musím jít na schod. Štáb televize Kabatice navštívil jeden z nejpřestižnějších lyžařských areálů v Krkonoších. Podívejte se na následující reportáž.
No a já jsem na zdejším ski areálu Zeleniac, to je v Krkonoších na straně Polské. Jsou pěkné svahy a tady tyhle přípravy jsou tu plné. Ale jde poznat, že už tady je skoro všechno hotové. No a tady v Zelenci, v Polských Krkonoších, stojí zatím sněžně děla. V tomto obrovském areálu, největším, nebo patří mezi největší tady v Polsku, máme tady 15 sněžných děl, které jedou naplno celou zimu, pokud samozřejmě počasí dovolí. No a teď těm sněžně děla jsou opravené. A už stačí jenom srpen, září, říjen, listopad, máme tady opět zimu. Trošku se teďkom ochladilo, ale na zimu se určitě těšte a zajďte se tady podívat. No a teď už stojím nad zdejší nádrží na vodu na zasněžování. Můžete vidět, že tu ještě skoro nic není, ale voda přitéká a do té zimy ta voda by měla přitéct. No a teď stojím je to taková deska přes cestu a slouží to k tomu, aby jste mohli přejít tady téhle sezdovky na pokračování tady téhle sezdovky tady. A lanovka jsem taky vedena cestou. No a i v letním měsíci se tato lanovka používá k výjezdu nahoru na pěší turu. No a vidíte, že jede prostě. Petr Slavík! A Marek Slavík, televize! Kabátice, Zeleně, Polsko! No a nyní opět tradiční informace z dopravy. Tentokrát se podíváme reportáží na silnice R48, která je z Frýdku Místku do Nového Jičína. A právě směr Frýdek Místek se staví nová silnice, opravuje se. No a my jsme se štábem právě projížděli, když jsme zachytli kolonu. Takže pojďme se podívat krátce. No a za mnou vidíte velikánské řady, které jsme zachytli u Příbora. Můžeme vidět až 10-kilometrové řady. Dvůr Králové nad Labem, město, které je proslavené zajímavou svou exkluzivní safari. Náš štáb vyrazil do tohoto města a zjišťoval, co ještě mimo safari ve městě najdeme. Tak televize Kabátice se vydala udělat reportáž do Dvora Králové nad Labem. Právě jsme vyrazili sem do města, takže pojďme se podívat, jak to vypadá tady v tomto slavném městě díky safari. No a přes toto město se dostanete třeba až do vzdálených Krkonoš, do Peci pod Sněžkou, nebo do Jaroměře, Trutnova, Vrchlaví a samozřejmě do hlavního města Královéhradeckého kraje, Hradce Králové. No a my míříme na místní Dvorsko nadlabské náměstí. A tamhle v této ulici můžeme vidět další symbol místního Dvora Králové nad Labem. Je to opravdu velmi významná věž. Rotunda. Takže zajděte se vám určitě podívat, když tady budete. No a jsme na místní náměstí, jezdí se tady i na kolech samozřejmě, jak už na náma jede pán. Místní náměstí je v opravě, jak si můžete všimnout. Pojďme se podívat na podloubí, které je už ale opravené, takže krásné, zrenovované, hodně obchodů, pěkně, ladí. Tak jak si můžete všimnout náměstí, máme tu smlouvu, že se opravuje dlažebné kostky, ale už se postupně dávají už na většině, by se dalo říct, že už jsou opravdu těžké, no ale ty domy tady v okolí už jsou krásně opravené, takže podívejte se, krásné klenby, no až bude určitě toto náměstí opravené, tak to bude určitě nádhera. No a další části Dvora Králové je určitě jejich typicky krásný kostelík. Mě osobně rozhodně hodně zaujímul
ještě k tomu to krásné pozadí, ta pompéznost a to sladění těch barev je opravdu nádherná. Toto město je určitě krásné, takže všichni se přijďte podívat do Dvora Králové nad Labem. Z Dvora Králové pro televizi Kabátice Marek Slavík a Petr Slavík. Minulou sobotu proběhla v Palkovicích významná akce, kde je Sokol totiž slavil 50 let od svého založení. Mimo jiné vystoupila i finalistka československé superstar Gabina Gunčíková, která zaspívala opravdu hodně, všechny diváky zaujmula. No a vy se krátce podívejte, co natočila jedna členka naší televize. To víš, že budem k nám, jak cesta řeckého městečka Petra do místního kláštera. Tak hlásíme se vám z ostrova Lesbos v městečku Petra, kde dominantou tohoto městečka je klášter ze 16. století. Zajímavostí je, že tady je vytesaných 114 schodů přímo ve skále, které vedou až na vrchol tohoto vrcholu, kde je postaven klášter. Zajímavostí i je, že tu je vzácná svěcená voda, která má blahodárné účinky. Takže se s vámi loučíme, zatím z Petry. Takže televize Kabátice, Tonda Petra a Anička Slavíkovi, ostrov Lesbos, městečko Petra. A opět tradičně na závěr, tady máme exkluzivní Berlin Press. S Jiřinou Klečkovou. Po dlouhé době. Jiřinko, máš slovo? V létě. A teď pokračuje zase náš Berlin Press. Není to úplně tak doslovně, protože vám chci ukázat lucerku, která u nás málo kde je. Je to speciální krmivo pro koně, protože oni potřebují tvrdou stravu, ale jako usušenou. Kdybyste byli tady, tak byste cítili, že nádherně voní, taková zvláštní vůně. No a jinak tady vidím žebříček. Ten se používá na žaludek a do různých jiných čajů. Naschledanou. A na závěr tady máme vzpomínkové video na zimu minulého roku, takže se pěkně oblečte, ať mám z toho. Ať vám není z toho. Situaci budeme sledovat i nadále, Vánoce jsou tady za pár dní, takže uvidíme, jak se počasí nakonec vyvine. Marek Slavík a Antonín Slavík, televize Kabátice. Tak to bylo teda ochlazení, že jo, Peťo? Minus 15, teď postavím Peťo na 30 stupňových metrech. Na slunci samozřejmě 5:40. TVK má nového generálního ředitele, ale neřekneme vám zatím toho. No, to já vám ale řeknu, že já už to dám. Ano, my už to víme, ale... Já jsem rozhodoval. Ale povíme vám to až v příštím díle, takže se máte určitě na co těšit. No, ale řekneme vám ty jména... Kandidátů. Tak jo, řekneme. Jaroslav Klečka, Jiřina Klečková, Antonín Slavík, Monika Andráčková. Anna Slavíková. Pět kandidátů jsem měl, jeden z nich už je generální. No a generální ředitel se stává Petr Slavík. Gratuluji, Petře. Gratuluji, že jsi zástupce generálního ředitele.
Děkuji. No a už je tady bohužel konec. Skulíme ten balík. Je tady konec, byli, je tady konec pořadu Zpravodaj týdne. Opět příště, možná, že už i příští týden Nelly za 14 dní uvidíme, jestli necháme speciální letní díly co 14 dní, ale pak už samozřejmě každý týden od září se těšte na samé exkluzivní reportáže. Takže... Dovidenia. Na viděno. Tak jdeme domů, Peťo. Pojď! Tak, dělej. Tak, naschledanou.